Jezdím se svým synem na klouzačce tady. Ty nebudeš stávat? Ty nebude stávat. Pojď. Jedem ještě jednou. Další pokus. Králíku. Další pokus. Viděj pápa. Dělej, viděj pápa, ne. Tak, a jeď. Dělej. To nejde zpátky, vej. To nejde zpátky, musíš dopředu. Ruku. A už jede. Asi už pojede. 3, 2, 1. Šikovnej.